Takže 11, 11 hodin a my si užíváme naší party, nebo vlastně mojí party, to je moje oslava. A my, já jsem hrozně ráda, že Verunka normálně přijela, pozvala to pozvání. Teda pozvala. Přijala pozvání. A slavíme, prostě my slavíme. Slavíme. My slavíme. Slavíme. Tady máme drinky. Dali jsme se nový drinčíky, já už ani některý, kolikátej to už máme, asi třetí možná. Moc jich nebylo zatím, ale je to silný teda, je to síla. Je to strašně silný. Tak. Je to silný, no. A máme passion fruit, jak se passion fruit? No to je ta, ne? No to je takový to s těma zrníčkama. No passion, ne? Passion fruit. Co? Passion fruit mojito. Prostě passion fruit. Passion fruit mojito a já mám Blue Lagoon. Já mám Blue Lagoon. A musím říct, já jsem si to dala, tak, no fuj. Já teda bych chtěla říct, dala jako z recese, ne, že by mi to chutnalo, ale dala jsem to z recese, protože já jsem ten koktejl, rádoby koktejl, jsem měla naposled v 17 v Buffalu. Je to vlastně s kirasem a já to kiraseno měla od těch 17, takže tady to takhle ukážu a je to strašně hnusný, ale je to mega hnusný. Já to mám strašně dobrý, ale strašně silný. To je úplně jako, to mě rozseká. No tak bude ještě zábava. To asi bude, ale bude to, je to výborný, to fakt dobrý, nikdy jsem to neměla, ale je to vynikající, lepší než normální mojito teda. No, asi ráda, že jsi přijela, ne? Jo, já jsem ráda, souhlasila, super, je to super party, užívám si každou vteřinu, super party prostě. To nevadí, že to nikdo není, ale já tu jsem a užívám si. No počkej, ale já jsem tady taky. Tak jsme tady spolu. No my jsme tady spolu. Super party, co víc můžu přát. My jsme tady prostě spolu. Ale tady to jede, jo. No ne, ale, že jede. Přijďte, tady super party, jo. Vy se nudíte, přijďte, my se bavíme. Jak jestli se nudí, oni mohli přijít a nepřijeli. Já teda fakt jako teda poslala se pozvánky, ale Verunka přijela. Nesklamala mi holka jedna, je tady. Takže my to užíváme a my jsme super.